Extrémní podmínky prostředí vedou k extrémním adaptacím. To perfektně sedí na anuální druhy halančíků Notobranchius. Halančíci rodu Notobranchius obývají periodické tůně africké savany. Trvání takové tůně omezuje délku života halančíků na několik měsíců nebo dokonce jen týdnů. Během této krátké doby musí vyrůst a dospět. Další generace halančíků pak přežívá ve formě jiker uložená v substrátu a líhne se až s nástupem dalšího období dešťů. Takto extrémní podmínky pak selektují ryby k velmi rychlému vývoji a dospívání. Během terénních výzkumů v Mozambiku a v experimentech s laboratorními populacemi se ukázalo, že naše studované druhy halančíků rostou a dospívají rychleji, než je známo z literatury. Rozhodli jsme se tedy provést experiment, abychom naše pozorování o rekordním vývoji těchto ryb potvrdili. Pokus byl proveden z druhy Notobranchius kadlecí a Notobranchius furzeri. Studovaní halančíci dokázali růst rychlostí až 2,72 mm za den, což odpovídalo přírůstku o téměř čtvrtinu délky těla. Notobranchius kadlecí se začal reprodukovat ve věku 17 dní a Notobranchius furzeri v 18 dnech. Tak rychle neroste a nedospívá žádný jiný druh obratlovce. Tušili jsme, že halančíci z africké savany dokážou růst a dospívat velmi rychle, ale výsledek nás stejně překvapil. Otázka zůstává, zda příbuzné druhy stejného rodu žijící v ještě suších oblastech nedokážou dospívat ještě rychleji.